Sama jsem tu byla. Jde nějaký pod? Máme ještě. Máme ještě. Tady to je ten nejmenší, to je ten. To je ten nejmenší. A Nuru je narozený kdy? 2 roky, jo? Musel. Tohle je ten nejmenší. A tenhle kýbury. To je ten druhý nejmenší. Tomu jsou Dekard a Kivir. Tomu bude 5 let teď. Já, tenhle se narodil 5 let, ale je to tam napsáno. A tomu bude 5 let teď. A tomu jsou 2 roky, jo? Malé. Před Vánocema se narodil. Taky tak narodil. Ale tak pojď tady po polsku musíme dát. Tam je kavel.